Slyšeli jste to? Slyšeli jste to? Představte si, že Janička tu Micku našla v lese. Před chvilkou přišli domů. Pojď se, Micko, pojď. Řekneš, jak se našla, pojď. No, drápku. Drápku. Já jsem tak ráda, že jsem se našla, že mě ta Janička objevila v tom lese. No to já jsem tak rád, že se našla, já už jsem o tebe měl strašný strach. Ale, jako já jsem byla taky toho nešťastná, protože jsem nevěděla prostě, co dělat. No, já jsem strašně rád, že jsi tady zase. Jo, dobře, že jste se vrátili takhle domů. Drápku, víš co, já jdu odpočívat, já jsem z toho nějaká unavená. Tak ahoj, ahoj. No, tak to slyšíte. Jde si na houby, ztratí se a prostě není. Vy všude hledáte a nakonec to prostě dobře dopadlo. Tak jsem strašně rád, jo. Tak jo, takže já jdu taky odpočívat. Zatím se mějte a uvidíme se příště. Ahoj. Takže já jsem tu Micku nakonec našla. Viděli jste to a dorazili jsme v pořádku domů, jo, protože já jsem teda ušla nějakých 5 kilometrů, jo. Všude jsem to tam prvně prohledávala, no a nakonec jsem ji teda našla, jo, nebo ona spíš teda přišla, že mě tam uslyšela, že tam chodím v tom lese. No a já jsem dala nějakých 5 kilometrů a potom jsme autem dojeli domů, jo. No a protože to dobře dopadlo, takže je to nakonec jakoby veselý, nebo má to šťastný konec, jo, že se teda našla. Já jsem mi říkala, příště už nechoď tam, kde to neznáš, protože se zase ztratíš. A Drápek byl taky strašně šťastný, že se našla. No a protože to hodně dobře dopadlo a má to šťastný konec, tak já vám dneska ukážu 3 knížky. Ty knížky spolu souvisí a ty knížky jsou Kvakaš Bluňk jsou kamarádi. Kvakaš Bluňk se bojí rádi. A potom je ještě Kvak až Bluňk od jara do Vánoc. Tyhle ty knížky jsou o takových 2 žabácích, kteří zažívají různé takové humorné příběhy. A jsou to takové popletové trošku. A já jsem se k těm knížkám, nebo my s Ondrou jsme se k těm knížkám dostali díky tomu, že oni to měli ve škole a paní učitelka jim na to dávala různý jakoby čtení, taky s porozuměním, různý úkoly. No a my jsme se k tomu dostali. A ona jim dala právě, paní učitelka, knížku tady tuto. 7 leté, jo, to četli je v 1. třídě a měli z toho vlastně čtení s porozuměním. No a tato je teda Kvak až Bluňk jsou kamarádi. To je vlastně jako i 1. díl toho. A protože Ondrovi se tohleto strašně líbilo a hrozně se jakoby smál u toho, když jsme tady tohle četli, tak říkal, mami, musíš mi objednat ty další 2 díly, jo. Protože já jsem se tenkrát dívala na internet a objevila jsem tam, že jsou ještě další 2 díly, jo, tady toho příběhu o těch žabácích. No a tak jsem koupila další 2 díly, tady tyto, a četli jsme je taky, jo. A já vám hnedka ze začátku přečtu, tady v té knížce Kvak až Bluňk jsou kamarádi, kterou to teda začíná, tak vám přečtu, jak to všechno vlastně začalo. Jak vlastně v podstatě žabák Kvak běžel vytáhnout žabáka Žblunka z postele, protože ten se nemohl probudit a on ho budil, že je vlastně jaro a že už má vstávat. Tak poslouchejte. Jaro. Žabák Kvak doběhl po cestě k domečku ropušáka Žbluňka. Zaklepal na dveře. Nikdo se neozval. Žbluňku, Žbluňku, zavolal Kvak. Probuď se, je jaro. Ach, zíval nějaký hlas zevnitř z domečku. Žbluňku, Žbluňku, pokřikoval Kvak. Sluníčko svítí, ta je sníh, probuď se. Já tu nejsem, řekl hlas. Kvak vešel do domečku. Byla tam tma. Všechny okenice byly zavřené. Žbluňku, kde jsi? Zavolal Kvak. Jdi pryč, řekl hlas od někud z kouta pokoje. Žbluňk ležel v posteli. Peřinu měl přetaženou přes hlavu. Kvak vytáhl Žbluňka z postele. Dotáhl ho ven na verandu před vchodem. Na zářivém sluníčku zamhouřil Žbluňk oči. Pomoc, zanaříkal, já nic nevidím. Nebuď hloupý, smál se Kvak.
Vidíš jasné a teplé dubnové světlo a to znamená, že nám nastává nový rok, kdy budeme pořád spolu. Žbluňku, jen si představ, budeme si skákat po loukách a běhat po lesích a plavat v řece. Večer budeme sedat tady na verandě a počítat hvězdy. Můžeš si je počítat sám, kvaku, zabručel Žbluňk. Já na to budu příliš unavený. Jdu zpátky do postele. Žbluňk se vrátil do domečku. Vlezl si do postele a zase si přetáhl peřinu přes hlavu. Ale Žbluňku, vykřikl Kvak, takhle přijdeš o všechnu legraci. Poslyš, kvaku, jak dlouho jsem to vlastně spal? Chtěl vědět Žbluňk. Spal si od listopadu, odpověděl Kvak. No vidíš, řekl Žbluňk. Tak mi neuškodí, když si pospím ještě o trošinku déle. Přijď zas a probuď mě někdy v polovině máje. Dobrou noc, kvaku. Ale Žbluňku, naléhal Kvak, mě bude do té doby smutno. Žbluňk neodpověděl. Mezitím totiž usnul. Kvak se podíval na Žbluňkův kalendář. Na vrchu tam byla ještě listopadová stránka. Kvak listopadovou stránku utrhl. Utrhl také prosincovou, a lednovou, únorovou i březnovou. Došel až k dubnu. A utrhl i dubnovou stránku. Potom běžel zpátky k posteli, kde spal Žbluňk. Žbluňku, Žbluňku, probuď se, už je máj. Cože? Polekal se Žbluňk. Co pak může být tak brzy máj? Ano, přikývl Kvak, jen se podívej na kalendář. Žbluňk se podíval na kalendář. Opravdu je máj, rozveselil se a vylezl z postele. Potom s Kvakem vyběhli ven, aby se podívali, jak vypadá svět na jaře. Tak první kapitolka je o tom, jak vlastně ten Kvak běžel vytáhnout toho Žbluňka z postele, protože on tam takhle krásně spal a odmítal vstávat. Jo. A tady vlastně ho vyvedl na tu verandu, a aby uviděl to sluníčko jarní, jak svítí. No. A tady mu utrhl ty lístky, nebo ty stránky z toho kalendáře a řekl mu, že už je ten máj, že už má teda vstávat, protože on chtěl dál spát až do května. Tak, no. Já si pamatuju, že když tady to dělali ve škole, tak paní učitelka jim dávala teda různý takový listy a bylo tam jakoby čtení s porozuměním různý otázky, jakoby zakroužkovávat, který jsou správně teda, jo, na ten text vždycky. A já, protože tam byly různý obrázky třeba a různě jako k tomu textu. A já jsem to tenkrát, protože mě baví jako kreslit, jo, já se v tom trošku vyžívám, tak jsem omalovávala vždycky tady z té knížky ty obrázky. Jo, a hrozně mě to bavilo. A bylo to tenkrát v té karanténě, jak tenkrát přišel ten covid, tak vlastně oni byli doma, že jo, děti ze školy a my jsme to tenkrát dělali v té karanténě a pamatuju si, že mě to strašně, strašně bavilo, jo. No. Takže tohle byla kapitolka tady z toho Kvak a Žbluňk jsou kamarádi, jo. A potom teda je Kvak a Žbluňk se bojí rádi. Tady třeba jsou na obrázku, jak pouští takhle draka, nebo jak jdou pouštět vlastně draka, jo. A já bych vám mohla zase tady z toho třeba přečíst, třeba zrovna jak pouští toho draka, jo, když už jsme teda u toho. Tak, drak. Kvak a Žbluňk si vyšli ven pouštět draka. Zamířili na velkou louku, kde foukal silný vítr. Náš drak poletí výš a výš, řekl Kvak. Bude stoupat vzhůru a rovnou do nebe. Žbluňku, pokračoval Kvak. Já budu držet klubko pro vásku. Ty drž draka a utíkej. Žbluňk utíkal po louce. Utíkal tak rychle, jak to jeho krátké nohy svedly. Drak se vznesl do vzduchu, potom žuchl na zem. Žbluňk zaslechl něčí smích. Křoví seděli tři ptáci. Tenhle drak nepoletí, řekli ptáci. Můžeš to rovnou vzdát. Žbluňk utíkal zpátky ke Kvakovi. Kvaku, povídal, tenhle drak nepoletí, já to vzdávám. Musíme to zkusit znovu, řekl Kvak. Mávej drakem nad hlavou, třeba to pomůže a poletí. Žbluňk se zase rozběhl po louce a mával drakem nad hlavou. Drak vzlétl, potom bác a byl na zemi. Ten drak je vážně k smíchu, řekli ptáci. Ten se jakživ neodlepí od země.
Žblunk běžel zpátky ke Kvakovi. Hendrak je vážně k smíchu, prohlásil. Jakže se neodlepí od země, měli bychom to zkusit po třetí, soudil Kvak. Mávej drakem nad hlavou a poskakuj s ním. Tak, to je jenom takový jakoby úryvek z toho, jak oni teda šli pouštět toho draka. Jo, nakonec se jim to teda podaří. A ten drak takhle krásně vyletí až někam skoro opravdu do nebe, jo. Až tady je takhle strašně vysoko nad ním. Tak. Takže to bylo z druhé knížky zase, jo. Z druhé knížky. Vlastně kapitolka. A vždycky je to takový humorný, jo. Vždycky oni něco jakoby vymyslí a je to takový jakoby usměvný, takový humorný příběh, jo, těch dvou žabácích. No a poslední máme Kvakáš Blunk od jara do Vánoc, jo. A co bych tady z tohohle třeba vybrala? Jo, o zmrzlině jsme si myslím už četli, když jsme měli čtení s porozuměním, že on nesl tu zmrzlinu a vypadalo jak strašidlo, protože ta zmrzlina na něj kapala, on byl tou zmrzlinou celý politý a vypadal opravdu jak strašidlo. Ale co bych si tady z toho vybrala, tak je tady takovej příběh, který se jmenuje Roh. A je to takový vtipný, poslouchejte, jo? Já potom si k tomu řekneme víc. Roh. Kvakáš Bluňka zastihl déšť. Běželi se schovat do Kvakova domku. Jsem celý mokrý, zabručel Žbluňk. Máme pokažený den, vezmi si čaj a koláč, nabízel Kvak. Však ono pršet přestane, když si stoupneš ke kamnu. Šaty ti za chvíli uschnou. A mezi tím, co budeme čekat, povím ti, co se mi jednou stalo. Když jsem byl malý, jen o trochu větší než půlec, vyprávěl Kvak. Řekl mi jednou tatínek. Synku, dnes je šedivý a studený den, ale jaro už je za rohem. Chtěl jsem, aby tu už jaro bylo, a tak jsem ten roh šel hledat. Vydal jsem se po lesní pěšině, až jsem přišel k nějakému rohu. Obešel jsem ten roh, abych se podíval, jestli je za ním jaro. Jo, tady to jenom trošku přeruším, že vlastně on mu ten tatínek řekl, že jaro už je za rohem, a on tím myslel co? No, on tím myslel to, že když se řekne, že je něco za rohem, tak se myslí tím, že už to za chvíli jakoby tady bude. To je takový jakoby přísloví, no, myslím, že to je takový jakoby pořekadlo. Že když řekneme, je už to za rohem, takže už to tady za chvíli vlastně jako bude. No a on to pochopil tak, že vlastně to jaro je za nějakým rohem. Takže on hledal nějaký roh nějakého domu nebo něco a za tím rohem, že bude jakoby to jaro. Jo, a v tomhle tom je právě ten vtip, že je to taky jako dvojsmyslný. Že to je jako takový, že to má dva smysly. Jednak teda roh jako roh domu, a když se řekne, že je něco za rohem, takže už je to jakoby za chvilku, jo, že už to bude. No a teď teda budu pokračovat. Chtěl jsem, aby to už jaro bylo, a tak jsem ten roh šel hledat. Vydal jsem se po lesní pěšině, až jsem přišel k nějakému rohu. Obešel jsem ten roh, abych se podíval, jestli je za ním jaro. A bylo, zeptal se Žbluňk. Ne, odpověděl Kvak. Byla tam jenom borovice, tři oblásky a trochu suché trávy. Pustil jsem se po louce. Za chvíli jsem byl u dalšího rohu a zašel jsem i za něj, abych se podíval, jestli je jaro tam. A našel si ho, chtěl vědět Žbluňk. Ne, zavrtěl hlavou Kvak. Jen na pařezu spal starý červ. Pak jsem šel podél řeky, až jsem přišel k jinému rohu. Obešel jsem ho a hledal jsem jaro. Bylo tam, ptával se Žbluňk. Ne, odpověděl Kvak. Bylo tam jen vlhké bahno a ještěrka, která se honila za ocáskem. To už si byl asi pěkně unavený, poznamenal Žbluňk. To tedy byl, přikývl Kvak. A k tomu ještě začalo pršet. Šel jsem zpátky. Když jsem došel domů, našel jsem další roh. Byl to roh našeho domu. Zašel jsi i za něj? Zeptal se Žbluňk. Zašel jsem i za tenhle roh, přisvědčil Kvak. A co jsi tam uviděl? Netrpělivě vyzvídal Žbluňk. Viděl jsem, jak z mraku vychází slunce. Viděl jsem na stromě ptáky. A slyšel jsem je zpívat. Viděl jsem maminku a tatínka, jak pracují na zahradě.
Viděl jsem na záhonech malinké zelené rostlinky. Našel si ho, nadšeně zvolal Žbluňk. Ano, řekl Kvak, našel jsem ten roh, za kterým bylo jaro. Podívej, Kvaku, měl si pravdu, radoval se Žbluňk. Už přestalo pršet. Kvak a Žbluňk spěchali ven. Běželi za roh Kvakova domku, aby se ujistili, že i tentokrát jaro konečně přišlo. Takže on za tím rohem, jak říkal, tak za tím rohem našel vlastně opravdu to jaro. Našel tam maminku a tatínka, jak pracují na zahradě, našel tam nějaký zelený rostlinky, ptáčci zpívali, všechno, co je vlastně na jaře. Takže nakonec opravdu to jaro našel jakoby za rohem. Takže tady ta povídka se nám s Ondrou hodně líbila, protože byla taková vtipná, jo, teď jak jsem vám o tom povídala. A já ještě se podívám, co bych vám... Štědrý večer jsme si měli taky ve čtení s porozuměním, že? Myslím, že to tak bylo. No a to by asi tak, to byla teda, bylo všechno, ale to byla asi jako z každé knížky, teda jedna kapitolka tady z té Kvak a Žbluňk jsou kamarádi, Kvak a Žbluňk se bojí rádi a jedna kapitolka z knížky Kvak a Žbluňk od jara do Vánoc. Jo. A napsal to Arnold Lobel, jo, tady ty knížky Arnold Lobel. A je to mimochodem z vlastně té edice, nebo jak bych to řekla, z té série první čtení, jo. Má to co tady takhle napsané první čtení, to je vždycky to první čtení, druhý čtení, třetí čtení. A tady to je to první čtení a to je opravdu úplně pro prvňáčky, jo, když se naučí číst, tak úplně velikánský písmenka, já vám to hodně přiblížím, abyste to viděli. Opravdu velikánský písmenka. My jsme to měli přečtené opravdu za chvíli, protože Ondra teda dobře četl. Takže my jsme opravdu to měli za chvilku. No, tak jo, tak já doufám, že se vám tady ty knížky líbily. Dneska to jsou samý knihy, že? Já dneska balím jednu knížku za druhou, že? No, a dneska jsme toho teda taky hodně zažili. Dneska jsme hledali Micku a Drápek z toho byl nešťastný. A dneska jsme měli Viktora a jak mu zmizel pejsek. A měli jsme teďka ještě žabáky, přitom já jsem ještě teda předtím tu micku našla před těma dle žabákama. Jo, takže dneska bylo takového dobrodružství, že opravdu jako je toho dost. Jenom vám ukážu tady, co já jsem zase koupila. Já jsem koupila takovouhle, to teda s tím nesouvislí, ale já jsem koupila takovouhle angličtinu pro děti. A je k tomu takovýhle DVDčko. A jsou tam vždycky takové písničky a Ondra si to teďka pořád pouští, protože my se učíme teďka dost angličtinu. A takže to jsem teda kupovala. Jinak nevím, co bych vám ještě, jenom vám ještě ukážu, co čteme teď. To je taky docela zajímavá knížka. Jmenuje se to Tajné jezero a napsala to Karen Inglisová. A je to taky mimochodem, jak jsem mluvila o tom značce Bambok, Bambook se to píše, Bambok nebo Bambuk se to čte, já přesně nevím. Tak tohle je taky na tom ta značka a mně se to hodně líbí teda, protože já jsem takovýhle knížky jako holka taky hrozně ráda četla. A je to o dvou dětech, kteří dvě děti jsou a ty děti vlastně si hrají na zahradě, kam se teda přestěhují, původně bydlí v nějakém jiném městě a potom se přestěhují a hrají si tam na zahradě. A oni tam najdou takový tunel do minulosti. A oni tím tunelem prolezou a zjistí, že se ocitli vlastně na tom samém místě, ale o strašně moc let jako v minulosti. Jo. A objeví tam různý vlastně lidi a různý kamarády a potom se zase vrátí do té přítomnosti a takhle budou pořád jakoby cestovat. A je to, pak tam řeší taky nějakou záhadu, že tam někdo něco vlastně ukradne a to zase jakoby souvisí s tím, co je jakoby teď v té přítomnosti, že se ukáže, že ti lidé, kteří vlastně jsou tam, takže oni jsou vlastně i v té přítomnosti. Zase jakoby o několik vlastně let zase dopředu. Jo, že to spolu jakoby souvisí. Jo.
že je to opravdu takový zajímavý, že že to spolu prostě souvisí, že oni se vlastně dostanou tím tunelem tam a potom se zase dostanou zpátky a pak vlastně přijdou na to, že tam nějaká paní, jo, která je teď v té přítomnosti, kam oni se přestěhovali, tak je vlastně nějakou holkou ve skutečnosti, ta, která byla v té minulosti. Jo. Takže takhle oni cestují vlastně časem. Takže tady ta knížka nás teďka hodně zaujala, jmenuje se Tajné jezero. Jo. No a to by tak asi bylo zatím asi všechno. Teda. A já mě zase určitě něco jako napadne, protože jsem se tady probírala knihama a hledala jsem, které knihy bych vám ještě ukázala, protože my tady těch knížek máme teda požehnaně. A ještě tam mám knížky zase v kabeli a naposled jsme koupili Robinsona Crusoe a zase to jsem zase koupila Ondrovi. Takže jako je toho tady dost. Takže až mě zase něco napadne, nebo až zase si něco promyslím v hlavě a srovnám si myšlenky, tak se zase spojíme a něco vám zase ukážu. Jo a mimochodem taky kromě toho, jak jsem říkala, tak budu dávat něco takového humorného. Minula jsem, dneska teda to bylo, jsem vyprávěla o tom, co nám tady vyvedl Daneček, jo. Že nám tady navonil celý barak parfémem a ono to taky souviselo s tou knihou Viktora, případ mizelého psa, kdy ten Viktor polil toho psa parfémem, že aby nesmrděl. Takže to s tím taky souviselo. Takže budu dávat i něco takového úsměvního, aby jsme se z toho taky nějak jako změnili téma a trošku pobavili. No a to je ode mě asi všechno a mějte se pěkně, já vám přeju dneska dobrou noc, hezké sny, no a zatím ahoj!